Dobrý večer, začíná Top Star magazín. Že byste tak trochu nevěděli, jestli v létě Top Star bude. Bude, samozřejmě. A naopak, během následujících prázdninových měsíců jsme si pro vás připravili sestřih těch nejlepších reportáží. Zavzpomínáme společně na největší kauzy, rozchody i lásky. A co jsme si pro vás tedy připravili dnes? Přestože vám v letních dílech přinášíme to nejlepší z Top Star magazínu, naše kamera nezahálí a točíme pro vás aktuální kauzy. Tak tady je jedna z nich. Při tak náročné lásce, jako je starost o koně, člověk snadno přijde k úrazu. Herec Václav Vidra už zažil mnoho pádů, ale neodradila ho ani zlomená žebra. Ať jste slavní nebo ne, všichni touží po lásce. A tak já se ptám, kdy už najde konečně toho pravého, zpěvačka Monika Absolunová. A proč zpěvák Aleš Brychta stále chce tak mladé slečny? A které krasavice českého showbiznisu jsou single? Všichni známe ten pocit, když máme strach o někoho blízkého. Řada z nás jistě soucítí s rodinami známých osobností, které se v loňském roce ocitly, nebojím se říct, doslova na pokraji smrti. Českým showbiznisem otřásla za uplynulých 12 měsíců řada skandálů. Poprask způsobila knihy Olgy Matuškové, která řadu hvězd nepotěšila. Všichni si totiž potrpí na dobré jméno. Jak se slavní cítí, když jejich jméno figuruje v nějakém podvodu? Top Star magazínu se díky jeho skvělé pověsti podařilo získat celou řadu velmi otevřených rozhovorů. Veřejnost například šokovala kniha o Jiřině Jiráskové, kterou o ní napsala její ošetřovatelka, která čelila výhruškám i nepříjemným telefonátům. Top Star magazín vám tenkrát přinesl exkluzivní rozhovor se Zdenou Šírovou. Slovo krize se ve spojení se slavnými osobnostmi vyskytuje v médiích poměrně často. Někteří žádnou neprocházejí, jiní ji vyřeší a některé vztahy končí rozvodem. Veronika Žilková a Martin Stropnický by už po těch letech ostře sledovaného manželství mohli dělat krizové manažery vztahů známých osobností. Agáta si teď užívá pravděpodobně zasloužené dovolené. Pojďme se podívat na ty nejlepší okamžiky z večírku, které pro nás loni na podzim navštívila. Dnešní Top Star magazín končí, já už se těším, až se příští týden opět uvidíme tady v Chateau St. Havel. Hezký večer vám přeji.